mé jméno je tedy Jiří Doubek. Jak už bylo řečeno, jak vidíte, což věřím, že všichni vidíte na mém úvodním slajdu, tak jsem ve firmě Schneider Electric na pozici produktového specialisty pro oblast, které říkáme Power Solutions. Já to vždycky opakuji pro ty z vás, kteří by se mnou ještě nesetkali, mou tvář ještě neznali, tak já ve firmě působím, už to bude zanedlouho nějakých 10 let. A v současné době je to na pozici, tedy kterou zde vidíte takto pojmenovanou, a tam spadá oblast zjednodušeně energetického monitoringu, měření elektrických veličin, a to jak produktově z hlediska podpory těch jednotlivých hardwareových produktů, které to zajišťují, a toho systému pro sběr dat z monitoringu a změření vůbec. A ještě do této oblasti spadá i potom ta druhá část, což znamená, když se něco změří a zjistí se, že je třeba nějaký nesoulad z hlediska účinníků nebo zvýšeného odběru jalové energie, jalového výkonu nebo poměr vyšších harmonických, a ten zákazník to chce řešit, ať už prostě standardní kompenzací nebo okamžitou rychlou elektronickou kompenzací nebo aktivními filtry, což je všechno nějakým způsobem naše nabídka, tak to do té mé zodpovědnosti produktové spadá také. V kostce moje představení, my jsme včera pro ty z vás, pro takzvané superposluchače, slyšel jsem, že se používá tento výraz, pro takzvané superposluchače, kteří byli případně na mém webináři již včera, tak vám za to také děkuji. A to byla ta část teda víceméně té power quality, což znamená té kvality té sítě, motivace, proč se touto oblastí zabývat a jak ji případně řešit. Ne úplně detailně produktově, technicky, bylo to spíše takové ty motivace a možnosti řešení obecně, které ve světě jsou a které i my jako Schneider Electric, jako jeden z expertů v dané oblasti, vám zákazníkům, našim zákazníkům nabízíme. Dnes to bude tedy spíše za tu část, jejíž název je zde uveden, což znamená energetický management, nějaký podtitul Zamezte ztrátám ze zbytečných odstávek, a je to prostě o řízení energií, studování její kvality a predikování určitých problémů. Já všechna tato témata postupně naťuknu, asi bude nejlepší posunout se dále v té prezentaci, prostě všechno bude nějakým způsobem zmíněno. Už jsem zmiňoval, že včerejší prezentace byla taková spíše netechnická, mě někdy občas vytýkáno, že jsem moc technický, takže i dnes to bude takové technicko-netechnické, což znamená určitě nejprve si říct něco k motivacím, proč, co mě motivuje vůbec se touto oblastí zabývat, jak vlastně vždycky ta motivace může vzniknout, a potom tedy posledně si řekneme něco k tomu, jak my jako Schneider Electric jsme schopni nabídnout řešení pro otázky ohledně energetických úspor a energetického managementu. Budu zde se bavit o nakládání s energiemi, ono to je hlavně, vždycky to člověk cítí i samozřejmě z názvu naší společnosti, jsme Schneider Electric, že to je hlavně o spotřebě té elektrické energie, o kvalitě dodávky té elektrické energie a tak podobně. To samozřejmě v první řadě, nebo dneska prostě elektřina hýbe světem, to je jasné, bez toho to nejde. Takže je to samozřejmě vždycky o tom, ale nejenom o tom. V jakékoliv provozu, v jakékoliv budově, kancelářská budova, i v rodinném domě, to už je jedno, se spotřebovává samozřejmě vedle elektřiny i voda, spotřebovává se i teplo, v průmyslových provozech se spotřebovává pára, stlačený vzduch. Všechny tyto věci je možno nějakým způsobem kvantifikovat, monitorovat, měřit a alokovat na to vlastně ty vydané, vlastně ty energie a tím pádem vydané finance na výrobu a spotřebu těchto energií a tím pádem i kvantifikovat potom nebo hledat možnosti pro ty úspory. Ty motivace vždycky můžou být různé podle toho, v jaké oblasti se pohybujete jako firma nebo konkrétně vy na vaší pozici. Já teď nevím, předpokládám, že se slyším třeba s některými z vás, že jste na pozicích energetiků nebo technologů nebo zkrátka zodpovídáte za ty finance vydané za ty spotřeby. A ty motivace můžou být různé. Já když si zde některé vyberu, tak třeba hned je zde uvedená jako příklad první, což znamená, že si člověk na případně vaší pozici může říct, dali jsme si za velký cíl dosáhnout energetických úspor, ale vlastně fabrika už dávno jede, měření jakoby nebylo a teprve nyní zpětně řešíme, jak ty úspory realizovat.
Což znamená, chápeme, už setkáváme se s tím, nedávno jsem byl, řekněme, ve dva roky staré fabrice, takže moderní fabrika, nebudu konkrétně jmenovat, a strašně mě překvapilo na to, jak tam měli čisto, jak tam všechno běželo a jak to bylo všechno na úrovni, tak neměli centrální prostě monitorovací dohled. Myslím tím pro jejich spotřeby, pro spotřeby jednotlivých technologií. Samozřejmě, že na patě toho areálu byl nějaký fakturační elektroměr, to je samozřejmě, ale jakoby nebyl tam nastavený nějaký systém energetického monitoringu, který by jim ukazoval, jak ty spotřeby se, kde se pohybují a jak případně dosáhnout nějakých úspor. Takže je to samozřejmě téma, že ne vždycky automaticky i dnes v moderní době postavená úplně nový průmyslový areál nebo úplně nová budova, tak je rovnou navržená od projektu s kompletním systémem prostě pro měření a monitorování spotřeb. A monitorování právě v jaké kvalitě je případně ta elektrická energie dodaná. Proto samozřejmě my jsme schopni nabídnout nějaké řešení, přijet, podívat se a doplnit. Nebo další motivace. Samozřejmě chápeme, že dnes, v dnešní době, vy na svých pozicích víme prostě, jaká je doba, jaký je trh pracovních sil, že se spíše pracovních sil, a to kvalifikovaných pracovních sil, dneska nedostává a jeden člověk řeší v rámci prostě svého areálu, za který je zodpovědný, nebo v rámci svého retailového řetězce, za který je zodpovědný, spoustu funkcí. Je současně zodpovědný za tedy nepřetržitou dodávkou elektrické energie, za vlastně vyfakturování toho, takže za to, kolik financí za to bude vydáno, je současně třeba nějakým způsobem nákupčí, je faciliták, je zodpovědný i za nakládání s odpady. Jeden člověk prostě má nakumulované ty funkce. A může si třeba říct, já nejsem prostě odborník v oblasti energie, byla to nějaká funkce, která mi byla přiřazená, a teď se s tím potřebuji nějakým způsobem popasovat, protože mě tím zkrátka zaúkolovalo vedení. Tak chápeme, že to je samozřejmě jedna z těch motivací, kdy my vám můžeme pomoct tím, že vy dostanete od nás nějaký zautomatizovaný nástroj, který vám může pomoci pochopit ty spotřeby, generovat vám automaticky na konci každého měsíce reporty, kde vy si můžete prostě jenom porovnat tu reálnou naměřenou spotřebu v kilowatthodinách s tou fakturou od dodavatele elektrické energie, tak to je určitě pomoc, která by mohla být právě z jednou z těch motivací, které se zde snažíme nějakým způsobem okomentovat. Samozřejmě tady ta bublina se asi nabízí, že je obtížné omezit spotřebu, aniž by došlo k měření. A zkouší se to jenom metodou pokus omyl. Já už jsem včera na tom mém webináři hovořil o tom, že často je to skutečně ta správná cesta, se řeší nějaké měření, a hlavně třeba z hlediska dodávky kvalitní energie, v jaký kvalitě já odebírám nebo dostávám od distributora elektrické energie, v jaké kvalitě dostávám tu elektrickou energii, tak se takováto měření třeba dělají pouze formou určitého auditu, což znamená, nasadí se měření na pár týdnů, na 1-2-3 týdny, a na základě toho se kvantifikuje ta problematika a dělají se následná opatření. To většinou vede k tomu, že se v daný okamžik, v daném roce docílí nějakých úspor nebo zlepšení nějaké kvality, protože se zjistí, je potřeba doplnit kompenzaci, je potřeba filtrovat nějaké vyšší harmonické, je potřeba vyměnit neúsporné žárovky za úsporné žárovky a tak podobně, dávám příklady. Ale samozřejmě za 5 let ta situace může být zase jiná, takže bylo by potřeba přistoupit k dalšímu auditu, další mailování s odborníky, s auditorem, vymýšlení řešení. Zatímco v případě trvalého monitoringu, tahle ta situace, přehled o té celkové situaci v daném místě, v daném areálu je trvalý. No a samozřejmě, čím je ten areál větší, tak tím i ten systém měřící je větší a zorientovat se v něm je samozřejmě složitější, proto nějaký ucelený systém pro ucelený monitoring je velice nápomocný. Pojďme dále. Co znamená, vy na vaší pozici, a zde je jako příklad uvedený facility manager, prostě jste postaveni před řadu otázek, řadu témat této problematiky.
Což znamená, je potřeba nějakým způsobem rozčlenit náklady, ať už z hlediska velikosti těch nákladů a velikosti těch spotřeb, nebo důležitosti, co může být třeba přerušená dodávka, co nemůže být přerušená dodávka. Asi vám něco říká pojem technické maximum, nebo jak se také v našem prostě odborném slengu říká, takzvaná čtvrthodina, nebo čtvrthodinové maximum. Neplatíme faktury, průmyslové areály, prostě koncoví zákazníci, budovy, velcí spotřebitelé, neplatí faktury jenom za spotřebované kilowatthodiny, nejsou hlídáni jenom na tom, jsou hlídáni i na tom, kolik těch kilowatthodin spotřebují v rámci každého 15-minutového intervalu. Pokud tam je překročena nějaká prostě dovolená nasmlouvaná mez, je to nějakým způsobem spoplatněno, nebo můžeme říci penalizováno také. Což znamená, i z tohoto hlediska, pokud já chci to technické maximum hlídat, tak ale zase musím mít jasný přehled o tom, co si nemůžu dovolit odpínat, i když mi hrozí překročení toho čtvrthodinového maxima. Prostě těch otázek je tam celá řada. A pro jednoho člověka všechny je zodpovědět, samozřejmě není to nic jednoduchého. Takže jedna z právě z dalších motivací, proč se rozhodnout pro nějaký ucelený monitorovací systém. Úkoly odvedení. Dobře, vidíme, kolik za měsíc jsme spotřebovali kilowatthodin, ale nás to zajímá na jednu vyrobenou jednotku. Jo? Nevím, jsme fabrika na balení potravin, tak potřebujeme vědět jeden ten balíček, jedna ta krabice, kde těch prostě balíčků je 100. Potřebujeme vědět, kolik nás stojí litrů vody, kolik nás ta jednotka stojí kilowatthodin nebo watthodin, protože když se jedná o jednu jednotku, tak samozřejmě to penzum bude malé, takže já nevím, nějakých mililitrů vody nebo watthodin a tak podobně. Kolik nás to stojí, abychom věděli, jak to můžeme nějakým způsobem tyhle náklady vykazovat. Opět věc, která se na koleně nebo na papíře prostě nepočítá úplně jednoduše. Musel by mít člověk perfektní přehled o počtu vyrobených kusů, teď to někde dohledávat, jít za kolegou od jednotlivých prostě výrobních linek, abych tady ta data měl k dispozici. Když to mám všechno na jednom místě, tak automaticky si můžu udělat obrazovku, kde ve vztahu počtu vyrobených kusů, kde se mi automaticky to počítadlo zvyšuje a sypou se mi tam ta data o tom počtu vyrobených kusů, tak se mi to automaticky propočítává s celkově spotřebovávanými energiemi. A tak dále, a tak dále. Motivace poslední doby pro řadu provozů je certifikace dle ISO normy 50001. Oni ty ISO normy vždycky chodí v určitých vlnách, tak alespoň ty důležité vlny, které jsem já třeba osobně zachytil, tak byl tu trend, už dneska vlastně historie, už je to trošku pravěk, byl tu trend certifikace podle ISO 9000, což znamená jakost výroby, věc, která se dneska do jisté míry může považovat za automatickou věc, že ji někdo má. Pak se řeklo, dobře, někdo vyrábí prostě v dostatečné kvalitě, ale vyrábí ekologicky, takže přišla další módní vlna, další módní trend v podobě certifikace ISO 14000. Zdali se umí prostě výroba nakládat ekologicky s odpady a zdali prostě výroba daného produktu je dostatečně ekologická. No a dnes je ta vlna ta, že se řeklo, dobře, pokud někdo má i tu 9000, i tu 14000, neznamená vlastně ale, že je stále vlastně dostatečně ekologický, protože on může mít dobře zpracovaný management odpadový, dám příklad, ale co když na vlastně tu jednu, na ten jeden vyrobený produkt nebo jeden zabalený produkt, odbavený produkt, to už je jedno, spotřebovává vlastně více energie, než je potřeba a vlastně o tom ani neví, protože tu energii neměří. Tak se řeklo, i s energiemi je potřeba nakládat úsporně, ekologicky a ekonomicky. Takže se přišlo, dneska jsme v té další módní vlně dle trendů, které chodí i z Bruselu od Evropské unie, prostě jednou jsme součástí EU, tak dle toho musíme nějakým způsobem fungovat. A jsme teď na vlně tady té normy ISO 50001, což znamená, jak ta výroba běží úsporně na základě přehledu a optimalizace nakládání s těmi energiemi. Facility manager byl jeden příklad za všechny. Vy vidíte, že v rámci nějakého provozu, prostě nějaké společnosti, nějakého areálu a tak podobně, je těch zájmových skupin a těch osob, které zajímají energie, spotřeba energií, i kvalita energie, protože to tady já trošku jsem malinko vytěsnil to téma, ale když se měří, tak se můžou měřit teda spotřeba, kilowatthodiny, metry krychlové, vody a tak podobně, ale když si nehlídám kvalitu, a ta kvalita by mohla být v mém případě
tématem. No tak na základě té špatné kvality mi vynechá nějaký stroj, vypadne mi nějaký jistič, vyhoří mi třeba nějaká kompenzace, obrazně anebo i doslova řečeno, o kompenzace může vyhořet, když je třeba dlouhodobě vystavená vyšším harmonickým. A to pro mě může znamenat odstávku a další náklady v podobě ušlého zisku. Takže těch zájmových skupin, které by se vlastně měly zajímat o to, jaké energie spotřebovává, jak optimálně, jak úsporně, jaké o tom jsou přehledy a jaké jsou možnosti těch dalších úsporných opatření, jak vidíte, těch zájmových skupin je skutečně mnoho. Já bych zde vypíchl, samozřejmě už jsem zde zmiňoval finanční ředitele, nákupčí energie, energetika. Já bych se tu zaměřil ještě trošku na údržbu, na servis v dané oblasti, ať už je servis outsourcovaný nebo interní pro daný provoz. Tak to tu ještě nebylo zmíněno a je to taky poměrně docela důležitá věc, protože my dneska, když něco měříme, něco monitorujeme, tak ty informace z toho by, ano, logicky obsahují data o těch měřených veličinách, měřených spotřebách, prostě ty kvantifikované data. Ale dneska samozřejmě všechna ta zařízení, a bylo tomu tak i vždycky v historii, potřebují nějakou údržbu. A ta údržba je tam prostě svým způsobem protichůdný požadavek na zásah té údržby a kontinuitu provozu. Některá údržba prostě může být dělána pouze při odstávkách. A aby byla udělána co nejoptimálněji, co nejefektivněji, což znamená, zaměřila se opravdu na ty nejdůležitější, ať už pravidelné kontroly, pravidelné servisy, anebo právě výjimečné, které se objeví jednou za čas na základě nějaké události, nebo opravdu prostě třeba jednou za 10 let, kdy je potřeba vyměnit kompenzační rozvaděč nebo něco podobného, tak aby se o tom vědělo, aby se na to nezapomnělo a pak se půl roku někdo nemodlil, no snad to nevypadne, protože jsme na to zapomněli, za půl roku při další odstávce se na to zaměříme. Tak dneska v těch ucelených systémech pro ten monitoring, stejně jako nabízíme my jako Schneider Electric, máte vlastně i tyhle ty informace, jak se vám opotřebovávají kontakty na jističi, jak morálně stárne například ten kompenzační rozvadič a kdy bude dobré naplánovat při příští odstávce tenhle ten krok té údržby, aby se na to dopředu nakoupil materiál, ta údržba se na to případně vyškolila a ten servisní zásah byl udělaný přesně tam, kde to je pro vás nejpalčivější. Takže i tyhle ty prediktivní data jsou dneska nedílnou a velice, velice důležitou součástí. Tady takový možná na jednu stranu úsměvný slide. Já ho komentuju tedy nejprve tak trošku řekněme, nechci říct úsměvně, ale tak, jak se komentuje běžně, a pak bych to okomentoval možná ještě trošku svými určitými vlastními slovy. Nahodilý přístup. No tak nahodilý přístup, to jsem říkal, že je takový ten pokus omyl. Já bych to možná tu chybí ještě jedna úroveň. Jo. Vypadá to, že tu jsou takové dvě úrovně, nahodilý přístup a řízený přístup. A řekněme, že je ještě nějaká úroveň mezi tím. Ten nahodilý přístup by byl opravdu dobře neměřím, nebo dobře, jsem měřený dodavatelem elektrické energie, abych na konci každého měsíce dostal fakturu a tu proplatil, ale já sám si se nekoukám, kde spotřebovávám nejvíce energie, kde méně, kde bych mohl přemýšlet o úsporách, kde si to třeba naopak nemohu dovolit. A řeknu si, tak dobře, je čas na úspory, někoho to napadlo, tak vyměním veškeré prostě stará svítidla, veškeré výbojky za moderní LED osvětlení. To je v podstatě nějaký takový nahodilý přístup, kdy já si řeknu, tak jsem někde na počátku a vím, že nějakých úspor můžu dosáhnout, například výměnou toho osvětlení. Dostanu se na úspěšnější jakoby mez, kde tu situaci mám pod kontrolou. No jo, jenomže ty LED svítidla, jak se nám teďko taky ukazuje v jedné fabrice, opět nemohu úplně jmenovat, tak mohu způsobit to, že sice umožní úspory, umožní i lepší osvětlení té výrobní haly, takže vlastně lepší světelnou pohodu pro ty techniky, co tam pracují, ale víme, že prostě LED svítidla a jejich předřadníky a startéry a tak podobně, tlumivky, způsobují zase nějakou určitou nekvalitu sítě, která u těch výbojek byla také, ale u těch ledek má zase trošku jiný charakter. Tudíž pokud o tom člověk nemá dostatečnou kontrolu, ať už od dodavatele těch LED svítidel nebo toho celého projektu výměny toho osvětlení, anebo právě na základě měření, může se dostat do toho, že to LED svícení mu může pro jiný provoz způsobit nějaký problém.
a dostane se opět do té nekontrolované, do té labilní formy, kdy čeká, kdy mu třeba kvůli tomu nějaká technologie vypadne. Skutečně jsme toho v jednom provozu průmyslovém svědky. No a pak zase by byl nějaký nahodilý přístup, kdyby se dostal zase by to dostal nějak pod kontrolu, ale tím, že ty věci nemá pod kontrolou trvalé, tak je to neustále na takové té sinusovce, jako když se zase dostanu do nějakého toho labilního stavu, kdy budu muset něco řešit. Řekněme, situace nějakým způsobem mezi je situace toho pravidelného auditu, což znamená, nemám trvalý monitoring, ale jednou za čas a třeba v pravidelných cyklech, jednou za rok, jednou za dva roky, si pozvu experta, odborníka, společnost, která je na to zaměřená, například i nás, na to, aby my změřili nějaké kritické body v té elektrické infrastruktuře a doporučili opět nějaký další krok. Je to lepší samozřejmě než nějaký nahodilý přístup, nicméně stále se to nemůže rovnat tomu, když mám ty věci stále pod kontrolou v podobě nějakého dohledového systému. Což znamená, pokud já začnu a jdu tou formou toho řízeného přístupu, toho stálého dohledu, začnu někde na tom labilním kopci, nicméně investuji do toho trvalého monitoringu, dostanu nějakým způsobem věci pod kontrolu a pak právě tím, když se dostanu třeba do toho, že někdo přijde a řekne, máme teďko rozpočet na to vyměnit to osvětlení na té hale výrobní, pojďme na to, protože stejně to budeme muset udělat, navíc tím dosáhneme úspor, protože ty LEDky budou spotřebovávat méně, kolegové na hale lépe na tu výrobu uvidí, tak tím, že já trvale monitoruji, tak okamžitě uvidím, co mi to udělalo s tou kvalitou a okamžitě můžu na základě toho dostat doporučení. Aha, my jsme netušili, že když to vyměníme za ty LEDky, které nám budou generovat vyšší harmonické, tak to pro nás bude znamenat třeba nějaké doinstalování nějakého filtru harmonických. Nicméně, tím, že máme trvalý monitoring, i hned vidíme zhoršené harmonické zkreslení na napětí a víme i hned, že s tím máme něco dělat. To je ta myšlenka toho řízeného přístupu. Což znamená, vlastně vy jako energetik nebo technolog, prostě ten, kdo je za to zodpovědný, kdo má do takového toho systému přístup a má ten přístup mít, tak tohle to dostane vlastně pod kůži a veškerá ta myšlenka těch následných kroků je v podstatě přirozená, protože ten systém vám sám říká, co vy máte v podstatě nadále dělat, jaké by měly být další kroky, což souvisí i s tou údržbou, jak jsem zmiňoval. Já zde dávám takový ten příklad, většinou musím si prostě vybrat jeden příklad z mnoha, takže hodně já třeba jako poslední dobou navštěvuju nějaké průmyslové areály, proto to vztahuju třeba pro průmysl. Nevztahuje se to samozřejmě jenom pro průmysl. Ať už prostě řešení pro nemocnice, pro administrativní budovy, pro bytové domy, pro kritickou infrastrukturu, pro datová centra. To řešení je od Schneider Electric, opravdu může být šité na míru všemu a nejenom tomu, co tady vidíme před sebou. Což znamená, pokud nemocnice vlastně se zaobírá nějakou izolovanou soustavou, takzvanou soustavou IT s izolovanou nulou, tak má to tam určitá specifika, chce to vlastně trvalý monitoring vlastně izolací, a zdali nedošlo k takzvanému prvnímu průrazu, který když není monitorovaný, tak vlastně to zemní spojení se o tom člověk ani nemusí dozvědět. Takže má to určitá specifika, na která opět máme specifická řešení, která se například vůbec nemusí v průmyslu nebo v běžných budovách objevit. Opět, v datových centrech bývá specifikum měření opravdu každého vývodu pro ten REC, který má prostě pronajatý ten daný zákazník, tak samozřejmě každý ten REC pro každého toho nájemce musí být odděleně měřen. Samozřejmě každý měřit separátním elektroměrem šlo by to, bylo by to ale poměrně nákladné. Bylo by to nákladné na prostor, kdy každý elektroměr, když by těch elektroměrů mělo být na jednu řadu, pouze jednu řadu rozvaděčů a víte, kolik v těch datových centrech těch řad těch reků bývá, tak když by třeba těch elektroměrů mělo být 80, 100, 120, tak by zabrali určité množství polí v tom rozvaděči. Nehledě na to, že zkomunikovat 100 elektroměrů vedle sebe, vymyslet na to tu architekturu, tahat z nich data, je v podstatě zbytečně náročný proces. Mnohem jednodušší je, když existuje již třeba hotové řešení,
pro monitorování každého vývodu v podobě jednoho přístroje, ale který je jakousi takovou chobotnicí a má těch měřících trafíček na sobě klidně právě třeba 80 nebo 100, aby si sahli na každý ten vývod. Ale ten přístroj měřící je vlastně jenom jeden, takže zkomunikovávám jeden přístroj, není to náročné na prostor v tom reku a i časově méně náročné pro komunikační síť, IT síť méně náročné a řešení šité na míru. Opět něco, co jsme schopni jako Schneider Electric nabídnout. Takže sice ten nastavový systém může být jakoby jeden a vždycky se až na místě ušije na míru dané instalaci, ale i ta spodní vrstva toho celého systému, což znamená ty samotné měřící přístroje, musí být pro každou aplikaci k dispozici ten hardware určitý specifický, který, jak se tu snažím naznačit, máme pro vás k dispozici. Tady jenom pro takovou představu, a to jsou jenom vybrané statě, co dneska na takové chytré fabrice, smart factory, člověk všechno musí řešit od kvality elektrické energie, bezpečné a spolehlivé dodávky. Jenom proto, abyste si uvědomili vlastně, kolik oblastí, včetně vlastně vašeho IT oddělení, který taky potřebuje mít nějaký přehled, co se kde děje, případně samozřejmě nejenom, že může využívat data z toho měření, ale současně i to řídí z hlediska toho, kolik bude přístrojů, jaké budou mít přiděleny IP adresy. Dneska ta provázanost energetika například s ITákem a celou řadou samozřejmě dalších funkcí v rámci toho daného areálu je opravdu velká. Zde je uvedeno pár příkladů, čím se pomalu i vlastně v oblasti, já jsem zmiňoval jako příklad toho energetika, energetik sám o sobě není zodpovědný za IT infrastrukturu, pochopitelně, že ne, ale ten jeho znalostní přesah vlastně dneska musí jít i do této oblasti, nebo musí mít toho kolegu z IT, se kterým ty věci musí konzultovat, protože dneska všechno je v těch areálech propojené se vším a proto tyto myšlenky těch nastavových řešení vlastně tu jsou na stole. A proto je tu toto téma, o kterém se tu dnes bavíme. Věc, jak bych řekl, důležitě nedůležitá. Důležitá, proč je důležitá, proč byste teď měli zbystřit, pochopíte za chvilku. Proč je nedůležitá, nesmí být nedůležitá, ona není nedůležitá, ale v podstatě je to, tady máte graficky před sebou něco, o čem tu celou dobu mluvím, nebo co jsem zmiňoval i na tom předposledním slajdu. Což znamená, vždycky ano, můžou existovat nějaké ucelené nadstavby, ale v podobě dohledových softwarů, dohledových systémů, ale vždycky vlastně ta nabídka začíná vlastně na tom samotném hardwareu. Jo? Pokud chci měřit na nějakém jističi, dostat z něho data, i třeba o opotřebení těch jeho kontaktů kvůli tomu servisnímu zásahu, no tak vlastně musím nejprve nějaký vhodný jistič na té instalaci logicky mít. Pak k němu můžu navrhnout, vlastně můžu měřit přímo na něm, pokud mi stačí taková přesnost měření, kterou nabízí samotná spoušť toho jističe. Tak měřím přímo na něm. Pokud mi nestačí ta přesnost, potřebuji přesnější měření, tak jdu do nějakého elektroměru nebo multimetru nebo případně analyzátoru sítě, pokud opravdu potřebuji měřit tu kvalitu s nejvyšší přesností, tak jdu do jiného přístroje a šiju to na míru té dané oblasti, průmyslu, nemocnici, letišti a tak dále. Zkrátka šiju to na míru té dané oblasti. Tam to vždycky logicky začíná a začíná to tam už od projektové dokumentace, pochopitelně. Já nevím, vysokonapěťové rozvaděče, UPSky, kompenzace, všechno, co s tím pochopitelně souvisí, ten hardware. Takže takzvané připojené produkty. Já to tady takhle zvýrazním, takzvané připojené produkty. Já to zvýrazním jinak. Ty funkce se mi strašně na tom PowerPointu líbí. Já to zvýrazním takto. Tady to takhle vyžlutím, nebo bych mohl zvolit jinou barvu. Zelená by nebyla vidět, tak to vymodřím. To nebude vidět vůbec, jo, bude. Tak to vymodřím. Tak. Takzvané připojené produkty. Pak je ta nadstavba, což znamená něco, když těch jističů, na kterých měřím, mám samozřejmě, no, v letištích bude mrak, v průmyslovém areálu vlastně taky, můžu jich mít stovky, pochopitelně, a potřebuji ze všech mít na jednom místě ta data, jak mám opotřebené kontakty, kolik přes nich proteklo té energie, kolik mi teďko přes ně teče proudu, jestli se neblížím nějakému jmenovitému zatížení toho jističe a nehrozí mi, že ten jistič vybaví a bude mi hrozit nějaká odstávka, kterou si samozřejmě nechci dovolit. Potřebuji ta data mít na jednom místě. Tak máme následující řešení, která vidíte zde před sebou. V kostce. Takovej ten rozumný střed, kdy já sbírám data na jedno místo,
Mám tedy ovšem přehled a není to jakoby úplně kritická záležitost, že bych na ta data musel neustále koukat. Já to se snažím vždycky zjednodušit, ten rozdíl mezi nějakým SCADA systémem a tím, o čem mluvím teďko, nějakým monitorovacím softwarem, se vždycky snažím pro jednoduchost oddělit následujícím příkladem. Letiště, jaderná elektrárna, datové centrum, to jsou všechno příklady, nebo nemocnice pochopitelně, to jsou všechno příklady provozu, kde je nějaký takzvaný velín, na kterém sedí 24 hodin denně prostě nikdo, takže je to směnný provoz, kde ty lidi se střídají, nemůže se dovolit pomalu, aby si tam někdo, aby si všichni z toho velíně naraz odskočili, ať už na cigaretu nebo na toaletu, a nikdo tam nebyl, prostě je to kritický, aby tam stále někdo byl a dohlížel. Tak pokud takovýto provoz potřebuje takovýto monitoring nepřetržitý, s redundancí, s okamžitou odezvou, na jak na data odsud sem, a to tady zakreslím, jak na data odsud sem, tak na vlastně příkazy od těch softwarů sem, proto jsou SCADA systém. Jo? Systémy SCADA, v našem případě Power SCADA Operation nebo EcoStruxure Power Operation se také říká, kde ta odezva musí být okamžitá, spolehlivá, redundantní, kritický systém na velíně, toto je to řešení. Tam, kde to není kritické, kde třeba Energetik samozřejmě, jak jsem říkal, má celou řadu těch funkcí, běhá po té fabrice, opisuje, já nevím, štítky, protože prostě přijde nějaká kontrola, přijde servis, je zodpovědný za nakládání s odpady a zapne si ten monitorovací systém klidně jednou týdně nebo jednou denně, podle té intenzity, jak on sám pro tu svou práci co nejefektivněji potřebuje, tak je tu samozřejmě k dispozici jakoby light, ale efektivní řešení místo té SCADA, které nazýváme Power Monitoring Expert. To je toto zde. Pak zde máme řešení pomocí určitých takzvaných brán, kde vlastně i tohleto třeba pro pár měřených bodů je přes příliš a opravdu člověk se chce podívat jenom na 10, 20, 30 elektroměrů a tomu stačí, že se podívá na kilowatt hodiny, nehlídá kvalitu, nepotřebuje pravidelné alarmy, tak mu stačí jenom vlastně malá krabička do rozvaděče, kterou nazýváme Comix, to teda uvedeno, není, je to prostě datalogger, krabička do rozvaděče. Pak máme ještě takový, řekněme, retailovou nabídku nebo multisiteovou nabídku, ale ona nemusí být na jakoby multisite, na vícero míst, třeba po republice, na 2-3 provozy různé po republice, aby ta data byla na jednom místě. Proto klidně může sloužit i tady ten Power Monitoring Expert software. Máme nabídku, řešení, kdy vlastně jak ta SCADA, která musí běžet na nějakém železe, na nějakém opravdu robustním serveru, tak ten Power Monitoring Expert, který běží na nějakém serveru a ta data právě tímto směrem od těch připojených produktů ukládá v podobě nějaké databáze na ten server a právě monitoruje pro toho uživatele, tak opět toto řešení běží právě na nějakém serveru, na nějakém železe u vašich ajťáků, kde právě to funguje a vy přistupujete vlastně na ten server klidně vzdáleně a sledujete ta data, která se do toho systému sypou. Pokud ovšem chcete využít ne vlastně toto na vašem serveru nebo případně na nějakém našem sdíleném serveru, ale máte zájem o plně vlastně cloudové řešení, kde veškerá data vlastně se sypou do našeho Schneider Electric Cloudu, který vám za pravidelné poplatky poskytujeme pro prezentaci a ukládání těch dat, tak pak se bavíme mimo jiné o nabídce EcoStruxure Facility Expert. Celkem nová nabídka, která má řadu ještě dalších funkcionalit, které zde nemám úplně čas zmínit, ale poměrně nová dynamická rozvíjící se věc. A v podstatě dalo by se říct, že téměř to, co vám nabídne Facility Expert, vám může nabídnout Power Monitoring Expert, ale prostě jinak. Tohle je robustní řešení v daném místě na robustním serveru. Tohle je cloudové řešení, které neposkytuje třeba takový detail, ale z hlediska, já nevím, toho, že vezmu PDF dokumentaci mého rozvaděče a uložím ji někam, tak tuto funkcionalitu zde nabízí. Na tom serveru vlastně to můžu udělat tak, že si na plochu dám složku dokumentace a do ní ty PDF dokumenty, ty výkresy jednotlivých rozvaděčů uložím. Jo? Tady vzhledem k tomu, že to je cloudové řešení, nemám přístup na nějakou takovou složku, tak přímo například jedna z těch funkcionalit, která zde není, můžu ukládat PDF dokumentaci také opět do tohoto softwaru. Takové, řekněme, fičurky, vlastnosti, na které úplně není čas tady zmínit. Tak tohle je ta takzvaná vrstva, ta druhá, ta nadstavová, kterou označujeme jako řízení.
Pak tu máme tu nejvyšší vrstvu, kterou nazýváme aplikace, analýzy a služby. A tam jsou v podstatě nadstavby těchto řešení. Jo? Já opět dám příklad, prostě funkcemi zahlcený člověk, který úplně nestíhá, tak ano, má konečně zautomatizovaný software Power Monitoring Expert, kam se mu, řekněme, všechno sype, ale a pravidelně mu to generuje reporty, takže se teoreticky nemusí o nic starat. Ale pokud prostě nemá čas na to se koukat, jestli ty data jsou konzistentní, jestli občas ta komunikace nevypadne, jestli prostě opravdu, když mám jeden vstupní elektroměr a pět výstupních, tak jestli součet z těch pěti výstupních v podobě kilowatt hodin za měsíc mi dá to, co je na vstupu, a jestli tohle to prostě úplně nestíhá ten člověk kontrolovat, což chápu, prostě všichni té práce máme dneska nad hlavu, tak proto máme například nadstavbu v podobě takzvaného Power Advisoru, který mu s tímto pomůže. Jinými slovy, nasadí se služba jako nadstavba toho Power Monitoring Expertu, my ta data si z toho Power Monitoring Expertu vytáhneme, zanalyzujeme a odprezentujeme vám případně nápravná opatření. Takže to je tohleto. V kostce, trošku detailnější kostce, ta naše nabídka, o které se tu dnes bavíme. Potom v trošku jakoby konkrétnějším schématu to může vypadat tak, jak to máme zde před sebou, což znamená samozřejmě nějaký projekt nebo už prostě reálně stojící rozvaděče od vysokého napětí. Ta naše nabídka se nesoustředí jenom pro monitoring a management na straně nízkého napětí. Má to samozřejmě přesah i do vysokého napětí, takže přes ten hardware pro vysoké napětí, naše prostě rozvaděče, vypínače, trafa, potom na tom nízkém napětí, chytré rozvaděče, ve kterých je potom vlastně fyzicky to, co vidíte zde, co znamená ochrany, měřáky, jističe, kompenzace, nějaké chytré věci jako UPSky, aktivní filtry, řízení až po modulární část, až když jsem schopný cvakat na dálku i 6-amperovým modulárním jističem. To všechno je samozřejmě potom náplň těch rozvaděčů a jsou to ty připojené produkty. A tady je nějakým způsobem nad tím ta nadstavba, ať už je tady cloudová, nebo v podobě monitorovacích softwarů, nebo té dohledové skady toho nejvyššího možného řešení. Co se týče hardwaru jako takového, pro který jde za tím monitoringem, který je schopen sypat data vlastně do té monitorovací nadstavby, tak to můžou být. Tady je to třeba například to řešení pro ty datový centra. Jeden přístroj, jedna plošná deska logická, která ale má řadu pásků plných proudových traf, která měří každý jeden vývod a ukládají ta data jako z jednoho přístroje, i když je to prostě multiobvodové měření na desítky obvodů. Data jsme schopná získávat, jak jsem říkal, i z našich Deonů, i vlastně z modulárních jističů. Tady je to vidět, mám modulární jistič, který opatřím dodatkovou měřící jednotkou PowerTech a mám data i z modulárního jističe. Jaký mi tam daný okamžik teče proud v amperech, jaké je tam napětí, kolik tam prošlo kilowatt hodin a tak dále a tak dále. Až po vyloženě přístroje vyloženě určené pro měření. Standardní elektroměry, ať už prostě pro informativní nebo obchodní měření, fakturační měření, multimetry na dynlištu, multimetry do průmyslu, typicky do dveří rozvaděče, nebo nejenom do průmyslu, můžou to být vstupní multimetry ve dveřích rozvaděče, informativní displeje, kolik tím rozvaděčem prošlo kilowatt hodin, v jaké kvalitě a podobně, až po naše nejvyšší řadu analyzátorů sítí PM8000 a hlavně ION 9000, což je taková Formule 1 v té nabídce. Přístroj, který je schopen, prostě, když někde udeří poblíž blesk, a ten přechodní děj je velice rychlý v rámci mikrosekund a já bych ho chtěl jako funda nebo prostě proto, abych popsal, co se dělo, proč mi na základě přepětí vypadla nějaká technologie, potřebuju to nějakým způsobem doložit, tak přístroj, který mi to doloží, vykreslí, dá mi o tom zprávu, ale musí být samozřejmě v té rychlosti, aby to atmosférické přepětí, velice krátké atmosférické přepětí v řádu desítek mikrosekund zachytil, tak to je to, na co se tady koukáme. Naše nejvyšší řada analyzátorů sítí ION 9000. V kostce takto, ještě jednou připomenu to softwarové řešení, SCADA systém, to nejvyšší možné, já už jsem to v podstatě okomentoval. Řešení, které nazýváme Power Monitoring Expert, zkráceně PME nebo PME anglicky,
jak jsem říkal, kde není potřeba SCADA systém, dohled 24/7, tak pro energetika je to pravým řešením PME, anebo tedy řešení cloudové facility expert, nebo třeba pouze Comix server jako ten datalogger v rozvaděči pro pár měřených bodů. V podstatě teď už ke konci to bude, nechci jít takové shrnutí, ale částečně shrnutí a částečně vlastně takový větší detail. Jo, takže možná, že těch informací bude trošku moc nebo trošku více, ale pojďme si to udělat ten konec spíš takový to řekl bych, že to gro, ty motivace pro ten energetický monitoring, jak to Schneider Electric řeší, co je vám schopen nabídnout. To jsme tak nějak samozřejmě zmínili, kdybychom měli do velkého, většího, mnohem více detailů, potřebovali bychom na to více času, třeba specializované schůzky, já nevím, hodinový webinář třeba jenom na ten Power Monitoring Expert software, nebo hodinový, dvouhodinový webinář jenom třeba na ty měřící přístroje, pokud by vás to zajímalo skutečně do větší hloubky, technické hloubky, do většího detailu, tak je to možné. Můžeme takovou záležitost připravit pro ty z vás, kterým na tom záleží. Není problém, abyste kontaktovali naše školící centrum. Buď to si můžete vybrat z nabídky našeho školícího centra již předpřipravená témata a webináře, které nás tam čekají, které jsou uvedené na stránkách školícího centra, že nás čekají, anebo samozřejmě napište nějaký váš individuální požadavek a my se podíváme, jak vám budeme moci víc vstříc a vyhovět a skonzultovat s vámi. Klidně i více dohloubky na toto téma, o kterém se tu teďko bavíme. Já se tu malinko více dohloubky se teďko zahrábnu, protože to téma prostě je široké, to všichni cítíte a jenom možná v rámci těch motivací nebo co ten energetický monitoring všechno může nabídnout, tak takové ty nejdůležitější statě jsou vlastně uvedeny zde. Jo, já to nebudu všechno číst, není problém vám potom tohleto, co máte před sebou, co vám tu prezentuju, dát k dispozici v podobě třeba PDFka, abyste si to pak mohli projít, pročíst. A tady v podstatě máte ne úplně všechny, ale řekl bych ty nejdůležitější funkce, které z takové monitorovací nadstavby vy můžete dostat a jaké benefity z toho můžete získat. Jo? Což znamená snížení rizika elektrických požárů. To už je samozřejmě ten úplně koncový efekt, že když já mám ten přehled o tom, jak mám opotřebené kontakty na jističi, mám třeba instalované zábleskové ochrany s komunikací a tak dále, a nastavené prostě ty alarmy, že v momentě, kdy se něco děje, okamžitě přichází SMS, e-mail, může to samozřejmě potom v konečném důsledku vést i na třeba takovýto extrém, který se ale čas od času prostě stává. Nejsem žádný úplně velký sledovatel zpráv a novinek a událostí prostě v republice, ale čas od času prostě vím, že když nějaké zprávy u nás doma v televizi běží, tak někde se sem tam nějaký požár nějaké skladové haly nebo něčeho stane. Takže prostě se to stává, ty požáry se stávají i od vlastně třeba staré elektroinstalace, nedotažených kontaktů a tak podobně. Stává se to, je dobré to uvést jako jeden z příkladů těch funkcí. A tady vidíte, že těch funkcí je celá řada. Poměrně teď moderní věc, kterou nabízíme jako takový zase trendová vlna poslední doby, nepřetržitý tepelný monitoring. Jo? Ono to může souviset samozřejmě s tím požáry logicky. Měříme teploty nejenom v rozvaděčích, ale i na samotné pasovině. Jo? Ať už na vysokém napětí, na nízkém napětí, máme prostě bezdrátová SMD čidla přímo na pasovině. Po Zigbee komunikaci z toho jsme schopni sbírat data. Ta data samozřejmě převést zase na nějakou ethernetovou komunikaci, ukládat v datalogrech, na serverech, analyzovat, mít z toho okamžité alarmy, okamžité záznamy teplot. A tak dále. Monitorování izolací jsem nějakým způsobem už zmínil. Zajímavá věc, jo, vybírám jenom z těch témat, potom ještě projdeme nějaká do detailu. Tam, kde je záložní napájení, tak věc, na kterou se zapomíná, já chápu, že se na to zapomíná, máme toho prostě všichni nad hlavu, ale ono je vlastně dobře svým způsobem, když je někde záložní napájení a to záložní napájení je tam zbytečně, není potřeba, jo, protože prostě ideálně v nemocnici, když zkrátka 10, 30, 50, já nevím, nekonečno let, ta nemocnice běží a nepotřebuje nahodit ty generátory záložní, tak je to vlastně ideální stav. Má dostatečnou dodávku a my víme, že my jako pacienti bude tam prostě o nás postaráno, bude tam vždycky dostatek energie. Pokud je ale tento ideální stav, tak se vlastně právě paradoxně zapomíná na to, že co když ten generátor bude zítra potřeba.
A zapomíná se na toho testovat, protože když ten generátor někde bude 10 let stát a nebude se na něm dělat ten pravidelný servis, tak prostě pak ho budu potřebovat po 5-10 letech a najednou on, nebo i po méně letech. Zkrátka, když se pravidelně netestuje, nemám tu 100% záruku, že on najede. Myslím si, že to byla nemocnice, já nevím, jestli 5 let zpátky, nemocnice ve Filadelfii. Dobře, je to za mořem, ale prostě to se může stát kdekoliv. Tam opravdu došlo k mě, a dovedete si představit Spojené státy americké, kde prostě můžu žalovat pomalu McDonald's za to, že jsem si dal hamburger, po kterém jsem stousnul, tak tam prostě došlo k opomenutí toho, že se netestovaly záložní zdroje, došlo k výpadku, a ta záloha v nemocnici nenajela, no a nedovedu si představit, co tam potom následovalo za audity a za jak tam padaly hlavy. Takže to je jeden příklad za všechny. My máme funkci, která je vnořená například právě v tom našem energetickém systému, což znamená, je tam časováč, do kterého zadám nějaké vstupní údaje a on mi pravidelně říká, za měsíc bude potřeba test generátorů, dieslu, nebo zkontrolujte prostě tyhle ty UPSky, nebo pravidelný report z těch UPSek, jak si vedou, jaká je jejich životnost, kapacita těch baterií a tak dále a tak dále. Což znamená, na tyhle ty věci je myšleno. Já nemůžu úplně jít, jak jsem říkal, do velkého detailu. Souvisí veškeré ty moduly a ty funkce, co máte i s řízením kvality, dodávky té elektrické energie, téma, které jsme nakousli i včera. Samozřejmě v neposlední řadě kybernetická bezpečnost. Neříkám, že to je jenom nějaký vnořený modul, který si lze dokoupit do našeho řešení, tak to samozřejmě fungovat nesmí a nemůže. Je to dneska už nějaká automatická věc, kdy samozřejmě Schneider Electric sleduje trendy v téhleté oblasti v kybernetické bezpečnosti a snažíš se dodržovat ty nejčistější normy, což je ale stále jenom krok číslo jedna, protože samozřejmě ty normy, když je někdo hacker a chce a potřebuje vidět, co má obejít, tak není pro ně nic jednoduššího, než se k té normě dostat taky, normu si pročíst a vidět, s čím má tu čest. Ale samozřejmě je to nějaký první krok, když dodržuju ty nejpřísnější normy, tak je nějaký prvotní předpoklad, že ta kybernetická bezpečnost tam bude, až po to, že my jako Schneider Electric CZ SRO dnes v současné době máme tady prostě spolupráci se specializovanými firmami, které dělají audity této kybernetické bezpečnosti a když je potřeba právě vždycky, je to šité na míru danému provozu, udělat ten audit a navrhnout, jak tohleto naše certifikované řešení doplnit o konkrétní síťovou kybernetickou bezpečnost, manažovatelné switche a tak dále, třeba proškolit nějaké IT oddělení nebo konzultovat tu situaci s nima. Máme tu dneska konzultační tým, který můžeme k tomu nabídnout. Což znamená, řešení pro kybernetickou bezpečnost jsem zmínil, že to souvisí tedy právě s tou podnikovou IT infrastrukturou, ale i se samotnými výrobky. Což znamená, my do řady těch našich výrobků integrujeme například firewally, pokud některé ty výrobky prostě jsou zodpovědný za pravidelný report nějakých dat a mají například dva ethernetové porty, tak je máme manažovatelné, oddělitelné firewallem, že každý ten port se tváří vlastně jako samostatný a ta komunikace mezi nimi může být neprůchozí. Jeden příklad za všechny. Co znamená, je tu nějaký akční plán, který my máme popsaný, jak vlastně od samotného měření až po to hotové řešení, které splňuje ty nejpřísnější požadavky, včetně kybernetické bezpečnosti, jsme schopni nabídnout a vám zrealizovat. Tady jenom taková ochutnávka těch věcí, které vy tam můžete potkat, což znamená takzvaný Sankey diagram, u někoho populární věc, prostě od dodané energie na vstupu, jak se mi dělí vlastně ta energie do toho provozu, věc, která krásně ilustruje, kam ta energie vlastně teče, kde je spotřebovávaná, jak jsou ty náklady alokované. Alokace nákladů, jako bych to před chvilkou neřekl, což znamená, hotová řešení v rámci, jako příklady, jako výběry vlastně z této předchozí tabulky, jako výběry z této předchozí tabulky u těch určitých funkcí, tak jsou zde vybrané ty podkapitoly, kde vy si do většího detailu můžete tedy přečíst, o čem to je a jakých funkcí vy se můžete dočkat v rámci toho našeho řešení. Což znamená hotové reporty, které vám dávají zprávu o tom, i nejenom pomocí koláčových grafů, ale opravdu potom jmenovitě a číselně za daný interval, týden, měsíc a tak podobně, jak potřebujete, ať už v PDF-ku nebo v Excelu, dostanete tu zprávu, ten report o tom, jak byly alokované náklady.
Monitoring energií v podstatě věc, o které se tady bavíme celou dobu, takže by bylo smutné, kdyby takováto funkcionalita uvnitř nebyla. Ale i porovnání spotřeb. Porovnání spotřeb z jednotlivých provozů, z jednotlivých jakoby těch lokálních provozů, třeba pokud je více do provozů jedné firmy v rámci republiky, tak ten jeden centrální dohled na jednom místě ze všech těch míst. Ověření faktury od dodavatele, může se stát, že i třeba opravdu neúmyslně může dojít k chybě ve faktuře ze strany dodavatele energií, takže možnost od nás zpětné kontroly té faktury na základě toho monitoringu, který byste od nás u sebe na místě měli. Výpadky, téma samozřejmě, které se nabízí. Tady je takový příklad, kolik tak nějak zhruba ve světě, v jaké oblasti stojí výpadek nebo jeho hodina či minuta. Opět věc, která jste schopni zamezit, anebo v krajním případě, no, budu raději říkat, které jste schopni zamezit. Právě tím, že na jednom místě máte informace z té predikce, kdy bude prostě někde zařízení na kraji své životnosti, kde není vlastně dodržena dodávka dostatečně kvalitní elektřiny, aby na základě toho nezapůsobila nějaká ochrana a nedošlo k odstávce. Takže ty věci, které tady stále konzultujeme, tak v podstatě schrnuté zde na závěr celé té prezentace. I třeba vždycky s příkladem konkrétních produktů, které jsou využitelné. Jo, v rámci toho monitoringu tady máte to SMD čidlo, o kterém jsem hovořil, klidně i na samotném transformátoru z vysokého napětí na nízké, měření přímo teploty vlastně na tom trafu, aby včas člověk odhalil nějakou nenáležitost, která by mohla vést k nějaké neplánované a fatální odstávce. Řízení kapacit opět souvisí s tím, že sleduji, jak vlastně je ten můj transformátor vlastně vytěžovaný na jmenovitou hodnotu, nebo jak se blíží to jeho maximum, té jeho kapacity, to samé u jističů, to samé případně i u kompenzací a dalších zařízení a podle toho možnost včasného alokace vlastně nákladů na pořízení třeba zařízení s větší kapacitou, většího transformátoru a tak podobně. Životní cyklus, věc, o které jsem hovořil. Tady ještě taková statistika na závěr, vidíte, já jsem hovořil o těch požárech a tady je uvedeno, že vlastně zde jsou jakoby na základě výpadků důvody nějakých výpadků nebo jakoby dlouhodobých odstávek, fatálních odstávek, tak je uvedeno, že z 64% ve světě to bývají požáry a ty z 22%, z jedné čtvrtiny, bývají způsobené chybou na elektrické instalaci. Takže to je jenom to podpoření toho, co jsem říkal, kde potom dochází právě u těch chyb na elektrické instalaci, kdy k ním dochází, případně k tomu nějakému zahoření, tak často to bývá na jističích, potom na transformátorech, na kabelech. Vidíte, že třeba na samotných motorech, motory toho asi vydrží opravdu hodně, i ten takzvaný Rundfeuer, kdy třeba na starých komutátorech, které na to byly citlivé, tak když se objevilo i Rundfeuer, tak pak vlastně stačilo ten komutátor často obrousit a ten motor to přežil. Takže to bývají poměrně robustná zařízení. Ten Power Monitoring Expert jsem uvedl jako takovou naší referenci. Vy na tomto odkaze s přístupem demo si vlastně můžete vyzkoušet, jak takové naše řešení Power Monitoring Expert vypadá, co to všechno nabízí, ale jak říkám, kdyby to pro vás nebylo srozumitelné, jsme tu my, proto vám to odprezentovat.